Ty vole, stejně zahazuje snímky. Já si to tady jenom na tom notebooku. Ty vole, to fakt nechápu, tohleto. Ty mi neříkej, že budu laborovat ještě nad tím letím, jako proč to tam funguje a tady to nefunguje. Hele, tak schválně jo. Ty ve si kecáte, si ze mě děláte srandu. Kvalita. Ty vole, to je záznam, jo, hele, ten záznam, ten se jako fakt trhá, no. Jakože fakt fast. Keyframe na dva, jo. No, tak to tam je, to ani změnit nešlo. Ale ty vole. Hele, živý vysílání. Tak. Tak schválně. Ty vole, to není možný. Tak schválně. Ale teď je to dobrý. Teď bych řekl, že je to dobrý. Co, to už se dá, ne, tohle. Jo, super, tyva, tak aspoň k něčemu jsme se dopracovali. Ale teď jako je zakopaný pes v tom, že nevím, čím to bylo. Ale kolik že vás tady je? Dva, jo. Byste mi mohli radit, tyve, koho mám se střelit prvního. Ale tady odsaď krásně vidím, jo. Tady odsaď bych mohl střílet jak steklej. A tam je jeden takový pěkný plesk. Au. Dobrý. Ale já to asi neumím hrát úplně v klidu. Ale ještě mi třeba řekněte, jaký je zvuk, tyjo, jestli jako mikrofon třeba moc, nebo hra moc, nebo jestli to je jako všechno v pohodě. Na mě neříkej, že tady nikoho ještě nesestřelím. Já to potřeba pozabíjet všechno, abych tady měl klid. Akorát, super, tak to rád slyším. Ty vole, on mě tam viděl ze zhora. A jsem prdeli. Nic, já to začnu prostě střílet. Hlava nehlava, buď to mě tady zabijou, nebo mě nezabijou. Jo, ty vole, dopíči, tady se nechce spadnout. Jo, aha, já se můžu schovat tady. Paráda. Jakože bych to tady obešel z druhé strany. Takhle bych ceně. To by jaký šlo. Ale kde máme ty cíle? Tam je křičník, to nic. Bo to tady prolezu. Tam je nějaký schovaný. Štype, tady jich je strašně moc, na to bych tady dělal bordel. Bych to docela jako chtěl začít v klidu. Pak třeba dorazit jako těch pár. Trošičku drsnějc třeba. A tady by měli být někde. Já nevím, ty jestli nahoře. Nebo jestli jsou tady někde dole. A tady jede. Výborně. Toho bych nejradši zabil právě jakože v klidu. Pěkně.
Jo, tak to se docela povedlo až na to, že stejně na mě upozornil. Já se úplně asi nezdržím, sorry, sám mám puštěnou hru, jen jsem chtěl pomoct, aby ti to bylo dobře. Hele, super, děkuju, jo, úplně v klidu. Tak já jsem rád, že jo, když mi s tím jako někdo pomůže, než když to tady řeším sám. A teď různě překlikávám a špekuluju a laboruju a tak když mi to napíšete, tak úplně super. Ale moc děkuju, moc děkuju. Tady kam dál? Třeba tady. Je potřeba zase nějaký typ motor, aby tady dělal bordel. Abych ho mohl hnedka trefit. O tom tady není záč. Hele, super. Jo, jo, děkuju, děkuju. Užívej večera. Určitě máte lepší na práci, než čím mě na lemplách hraje, teda. Tak kde seš? Měl bej další dola. Kdyby je druhý dole. Někde. Všechno čistý, jo. Jak brzo. A už máme granáty. Hele, furt tady vidím dva. Že koukaj. Takže by mě zajímalo, kde je ten druhej. Hezky, jsem tady pěkně proběh asi kolem dvou. Oj, tak dělej ale. Ty, já už jsem provařenej. Už jsem provařenej. Takže se tady schovám. Kohokoliv, cokoliv napadne, tak ho hned trefím. Ale tamhle třeba. Pojď. Proč střílíš do tý zdi, ty vole, ty debile? Tak jednoho trefíš a pak ho netrefíš, nebo co? Přemýšlím, jestli pustit ten stream KCD, ale protože ty techtle mechtle na Facebooku skupině nemotivovali. U 20 hodin se k tomu snažím přemluvit a furt nic. Hele, tyhle taky mě docela nasrali. Protože jako ta skupina o tom je, že jo. Aby jednak se tam dávaly prostě příspěvky videa, a že jo, samozřejmě pokud někdo si neví někde rady, tak aby mu poradili, ale slečna asi má možná svoje dny a nebo jí starý nedal a potřebuje nějakým způsobem, nebo takhle, chce si asi vybít vztek a bohužel jsem to odnes já, nebo já jsem to rozjel, anebo to rozjel někdo jiný. A to už se bohužel nedozvíme. Ale naštvalo mě to, protože jako když tu hru nikdo nezná, tak nemá šanci ani na tu hru jako přijít, jo. To samý ty skupiny, co jsou na Facebooku ohledně videí, tak tyhle tam dáš prostě odkaz a stejně se nic moc neděje, jo. A záleží jako kterou hodinu to tam dáš, já mám takový pocit, že to stejně dělá ten debilní algoritmus, co to tam na tom Facebooku vyhodnocuje. Protože tvoje videa jsou v pohodě, řeklo se streamy, že nesmí mít linky na YouTube, máš v pohodě. Hele, no, já jsem jí jako trošičku chytil za slovo a ona tam zmiňuje jako příspěvky na videa, no, jako, nebo nepamatuju si úplně přesně, jak to tam měla, jak to tam napsala, ale já jsem to pochopil tak, že jsou zakázaný jak streamy, tak jsou zakázaný i videa jako takový.
Já jich mohl tady někde. Ale tam mám jeden cíl. Kouzej jste. Tam mám jeden cíl. Když to tady jako proběh ještě někam jinam. Tam mě zase někdo odhalil. A já si myslím, tyve, že tady už by mi to mohlo projít možná. Tam je jeden nahoře. Jsou tady někam dole, doprava. Jo, ty jsi tam taky figuroval, aha. Určitě myslela jen ty. Hele, já bych, jako pokud si to myslíš i ty, jako zúčastněný, tak já bych řekl, že se to týkalo jenom streamu. Určitě 100%. Já bych tam zkusil dát ještě tak 2-3 videa jako příspěvek, hele, a já si myslím, že nám to slečna vysvětlí. Na mě nakousnutá bageta se to chytla poměrně docela rychle. Ale jako fakt jsem zelenáč, jo, co se týče jako nějakýho streamování nebo těchto těch videí, tak jsem docela poměrně dost nepolíbený. A vím, že mám na sobě ještě hodně práce, pokud tohle to chci dělat, nebo se tomu věnovat. Ale to přichází všechno praxí, no. Praxí. A samozřejmě časem, že jo, stráveným u toho. Jo, bageta a takový podobný jsou občas světý. Jo, tak holky asi mají svoje dny, no, tak se zrovna sešly a budou si teďka notovat, anebo hele, buch ví, co zatím vůbec je, jo. Protože... Cecek říkal něco o tom, že když tam třeba v té skupině nějaký streamer, nebo někdo takovej, nebo někdo, kdo točí videa a má nějakou návaznost na ty fuchtle tam, tak to může být samozřejmě i nějaká závist, jo. Pokud je bageta holka, víc, no podle té fotky to vypadá holka. Ty mám mě zase prohlídnu tamhle. Kecám a nečumím, ale bych potřeboval to tady trošku začít fakt likvidovat. Já se tady furt před nima schovávám. Schovám se před ním, schovám se. Já to obejdu, hele, já to obejdu. já bych ho trefil takhle. Tak, pěkně. To se mi povedlo tohle. To bylo hodně hezký. Tyhle další, jo. Ne. Tyhle fakt je tamhle další. On se asi fakt bude podívat. Hned jak se podívá, tak ho se střelím taky. Pěkně v klídku. A já na něj půjdu z druhé strany. Takhle si tě pěkně obejdu. Tak a teď tě sejmu. Dobrý. Jak to bychom měli? My jsme si to trošku vyčistili. Tam je, koukám nahoře, tak jede. Ten by možná mohl jít taky zlikvidovat v klidu. Jo. Tak to jsem taky stihnul. To jsem taky stihnul. Tak co tu máme dál? Ale jinak v tom nastavení jsem nastavil nižší rozlišení, výstupní, ale těžko říct, jak moc velký vliv to má. Budu si s tím muset ještě pohrát trochu. Hezky, tak vždycky, když vystřelí, tak já vystřelím taky. Tak pojď. To budeš čumět, viď, že nebudeš moc střílet. Jo, to jsem taky zatím neodpozoroval. No. Jako myslíš ty příspěvky? Jo, s tím rozlišením. Ale já se schválně podívám, počkej.
nastavení. Hele, zdroj mám teďka 750. Odsaď, od sebe. Ty, on je tady schovaný, já se tam nedostanu na něj. Musím se střelit nějakýho jinýho teda. Si vybrat. Nebo jestli tomu fakt vadí tak vysoký rozlišení. Hele, tady ty mají sluchátka na uších. Budeme to riskovat. To bys neriskoval. Ale tamhle ten musí mě chce všimnout. Musím mě asi všimnout, bych řekl. Ne, já se tady takhle pěkně schovám. No, tak čum furt. Blesk. Máš to tam. Blesky. A to budu odhalený. A, nikdo si mě nevšim. To je dobrý. Já teď budu se chvíli počkat, jak se sklidněj. Takže co jsi mi psal? Teoreticky, když hraješ v 1080, a komp to musí předělávat do 720, tak by měl mít víc práce. Jak kdyby to jen posílal dál v 1080, ale jen teorie. Hele, jako taky si to myslím. Taky si to myslím, protože přece pokud dělá jakoukoliv kompresi nebo mění ten obraz, že ho jenom nečte, tak podle mýho tomu tak musí být. Ale evidentně... To asi pomohlo, já jsem tam přehodil ještě jednu věc, ale tyjo, to bych kecel jakou. Ale vím, že jako rozlišení jsem předělal, říkám, tak to zkusím předělat. Ale jak blbnou, ne? Ale. Chtěl by to sestřelit dalšího aspoň, když tady dělají takovéhle zmatky. Tak, dobrý, máme. Další. A už mi to píše relocate. Takže už si mě asi všimli. Není problém, budu vás tady sestřelovat hned z toho žebříku, hned jak sem vlezeš, tak hned jí střihnu. Tyhle, to vypadá co, ale to, jakože jsme asi... Že se bude muset přesunout. A tamhle taky už čumí, kde byl. Ty vole, on sem normálně vylez za mnou. Tak pojď. Na mě docházejí náboje, jo. Tak si tady vám tu jeho zbraň, třeba bude mít víc nábojů. Op. Jak tam zůstal vyset. Tak ten se poved, jako. A doufám, že mě nezabijou teďka, počkej. V podstatě v pohodě stejně většina lidí. No jasně, no. A spousta lidí kouká, že na notebookách a na tabletech a tady na těch nesmyslech všech. Rozcvičku. Tyhle, já bych ho šel třeba i schodit, jako, nebo něco, ne? Tyhle, ten se tam dobře zasek. Si mám print screen, to. Ale tyhle, jo, a furt má jako tendenci sem líst kolem mě. Aha, že by další odvážli věc. Jo, je tady. Tyhle, a jsou tam dva. Taková ozdoba, jo, trošku. Tak pojď ještě třetí. Ještě třetí, je nějaká zranda. Ale tam ten utíká. Já jsem ho nestih. To je docela škoda. Jsou tady ještě nějaký další, vypadá to, že už ne. Au, tak tohle... Tak ten se mnou teďka vychcel, ale. No já s ním taky, ale. Někdo další? Ne. Jak je jsou tady oba dva zlovený? Hele.
vole, ty vypadají. Hele, to je doma jak lidský provaz. Normálně ho má pěkně za těma, ne? Za ušima. Teďka tady mě někdo zaměřuje zase. To je hustý, to se povedlo. Der moc pěkný. Jsou pěkně spojený kluci. Hele, hele, další. Tak pojď. Tak, ještě je tam jeden. Ještě je tam jeden. Tak. A furt tady slyším ještě kroky. Tamhle. Další odvážlivec. A že by třeba někdo šel na ten žebřík? Kdybychom to prodloužili, třeba se do sebe zaseknou a budou vyset dolů. Do prdele, ty vole, granát. Granát, ne? Kde jste? Ne, počkej, já ti tam pošlu jaký granát. Já mám, myslím, taky někde tady. Takhle, já ti ho tam pošlu, neboj se. Ne, pojďte. No, tak pojď, neboj se, hned. Ne, to tam dostaneš. Granáta, tak. Máš to. A to byl ten, co šel okolo asi. Já si myslím, že po 22. hodině máme, takže mám takový pocit, že ho má místo pínesu. Třeba, já nevím, jak moc můžu být zprostý, já jsem úplně ty pravidla ještě nečet. Asi jsem to měl udělat jako první. A hopla. Tak, všechno čistý, mi to píše. Tak si to tady vejdu pěkně. Ty, já bych tady mohl vzít tu zbraň? Jo, co jsem si vzal? Mám posledních 7 nábojů. To už by mi mohlo stačit, teďka tady už nikdo nebude. Byl vám zprostí. No, tak já se nechci úplně jako rozjíždět, protože když se pak rozjedu, tak to bude ty vole. A nebude to nic jinýho, jo. No, tak jsme to tady vystříleli. Tak, jaký máme další úkol? Ale počkej, 6 metrů to píše, úkol. Tady, něco s tím mám udělat. Co s tím mám jako přesně udělat? Už mi to píše tyhle, to, tam ve vzduchu. Počkej, já tady mám nějakou minu. Tyhle, co s tím? Tam mi to píše cíl, jako nad tím. Jak se dozvím questy, nebo něco takového, jako co s tím mám dělat. Jsem tady zakecal a úplně jsem ztratil přehled o tom, co s tím mám dělat. No, čumíte tady na mě dva, že byste mi poradili, co s tím. Já vím, že s tím a tím jako mám něco udělat, ale nevím úplně přesně co. Ty vole, 5 metrů. Já nevím, tak já tam můžu zkusit hodit granát, že jo. Jsem hodil moc daleko. Jo, aha. No, tak jsem jako úplně omylem splnil úkol. Aha, ale já jsem je chcípnul. Tak to nebylo úplně dobrý, ale ten granát byl hezký, jo. Ten se poved. Ten granát nebyl moc pěkný. Nic, no tak už, když už vím, co s tím, tak já bych to viděl asi nějak takhle.
jakože ten granát vystřelím rovnou odsaď na frajera. Hopla. Vyřešeno. Jo, a ještě mě čekají další dvě místa. Super. One down, but there'll be more. Hop. Ty, ale potřeba bych fakt nějakou munici nebo něco. Pozbírat. Už nemám skoro nic. Věřík, že tady nemá něco schovaný? Pro mě, extra. Aha. Tohle bude dobrý. Jeden. No, jsem to tady uklidil, no. Chytrý nebe. Aha. No, já jsem chcípnul a kvůli kravině. Tak tady ne. Tady ne. Tady. Kam? Doprava, doleva, doprava, doleva, doleva. Ha. No, tak tady taky není zrovna málo. To občíhnu z druhé strany. Jste třeba jako... by to hodně chuť nebylo trošku snažší. No, on už má namířeno, ne na mě. Ale jak myslíš? Tak tady uděláme zase kravál. A to asi ani v klidu hrát neumím. Tak tady nic. Tamhle odsaď jsem asi přišel, myslím. Tam jsem to vystřílel. Chce se mi líst. Já se schovám ještě kousek. On mi to napíše, že všechno čistý. Tak se vrátím zpátky a začnu se střelovat zase dál. Chtěl, že jich tady je, ale... až na potřetí. Až na potřetí, no. A pryč. A pryč. Ty, já se tady nikam neschovám, jo. Já jsem myslel, že jo. Tady někdo další, kdo chce kůlku do hlavy. Jo, tady je. Hezky. Dobře jsem ho trefil. Sice ne úplně vzorově, ale... ale trefil. Jo, tady odsaď se mohl přijít. Já už jsem dostal zase další ocenění jako duch. Ne,
Ne. Nic takovýho nebude, nebudeš mě zaměřovat. Zas na potřetí. Ty kulek vyplejtvám. Jo. Ale trefa pěkná. Je, hele, ty má strakatejce, tak jsem přišel podívat. Já myslel, že uspíš. No, já jsem si taky myslel, jako, že půjdu spát, no. A pak jsem se do toho nějak pustil. A řekl jsem si, že jako už to dotáhnu do konce, no. Sice jako ještě musím zamakat trošku na tom videu, ale v pohodě. Eilish, čau, tak tebe ještě neznám. Tak pojď, staneš hned. Pěkně do krku, pěkně. To se povedla. Hele, odkud jdeš na mě? Nic, vůbec mě nepřekvapíš. To je paní Cecková. Jo, aha. Tak to jo, jste si na mě přišli tady udělat sled nějaký, jo? Tyve, tak kde se? No vůbec zapomeň! Tyve, já dneska perlím jako v tom střílení. Nejdřív pověšený tyve mezi nohama místo ptáka. Teď tenhle ten si nacpal ruku tyve někam do krku. Tak kde je další? Kde bude schovaný určitě, na mě číhá. Gotta find some more ammo. Ty granáty si musím schovat, budu potřebovat. Tak kde seš, to je někde dole, jo. Hele, on je na žebříku, ne? Cože? Tak pojď. Co tam hledáš? Tyhle, on tam zůstal vyslet. Tyhle kluci jsou dneska nějaký moc. Au. Ne, tak tohle není dobrý, to vůbec není dobrý. Jakže se používá ta lékárna takhle? A Ečkem? Fkem. Jo, dobrý, paráda. Jsme zachránili, můžeme pokračovat. Aby tady byl další. Někde. Moment, tady je taky někde nějaký skvělý. Jo, ale on tady na mě číhá. Ty budeš na mě číhat. Jo. Pojď. Tak ty jsi byl vychcanej docela. Tak ten mě překvapil. A? Tyhle to není možný. Kdo je po něm? Nevidím nikde nikoho. Já bych to viděl tady, že se schová. Obšírnu situaci, jo, hele, tady jeden běží. Tam je druhý ještě, někde. Zašitej. Je to tak. Já ho nevidím, ale vůbec. Tady? Jo, on sem jde. On sem jde, no tak ten přijde tady po tom žebříku. Jo, a jeden bude střílet, tamhle odsaď ještě od něj. Ty vole, mě došly náboje. Tak pojď. Co tam nacvičuješ? Ne, ten už je tu, hej. Aha. Tak co jste psali? No, to jsem potřeboval přesně vědět. Počkej, tak hned to vyřeším. Hned to bude.
Stluníme hru, já jsem si to myslel. Tak moment, já dám load. Já dám load a hnedka nastavíme ten zvuk té hry. Audio. Tak, teď už byste mě mohli líp slyšet. Tak mi ještě tak napište, jak to dopadlo. Jestli už mě líp slyšíte. A nebo bych mohl zesílit mikrofon, ale to bych asi moc nedělal. No uvidím, hele, přenastavil jsem to. Tak zkuste. Jo. Takže já jsem chcípnul a můžu začít znova, takže já to udělám úplně jinak. Tady vylezu nahoru a frajera hnedka se sejmu. Hned, co se na mě podívá. No, vůbec ne. Spadná puška. Dobrý. Ale já fakt ještě zesílím mikrofon o kousek. Já jsem si to myslel. Že to bude špatně. Já ještě zvuk z plochy můžu ubrát. Jo, já si myslím, že takhle to bude ideální teďka. Ty vole, granáty se ti zachtělo na mě házet, jo. Au. Mě tady někdo odstřeluje od někud. Nevím odkud. Tyva, já nevím kde jsou, tyva, tak pěkně jsem to tam měl připravený. Už stačilo tak málo. Tyva, jsem skoro mrtvej. Je do pi... No, tak to ne, tohle. A zabil mě. Mikrofon je v cajku, trošku stlumit hru, normálně ve hře stačilo dát dolů efekty. Takže už dobrý teďka, jo. Takhle jak jsem to nastavil. Nebo ještě. Audio. Gib mir Deckung! Já si myslím, že už by to mělo být v pohodě. Ale tak jak to tady mám vystřílet teda? Tenhle ten si mě zase všimnul. Znova. Jo. Aha. Ty, já bych potřeboval ty veně od někud jako nenápadně začít. Postupně tady zlikvidovat. Tam je nahoře, ten už mě tam zkoumá, kde jsem. Nemůžu tady na střechu. Ne, tak tady ne. Nic, já udělám taktiku normálně vystřel a zmiz, že jo, tak prostě normálně vystřelím a pak se někam půl schovat. Jo, tady to bude ideální. Tak, takhle. Ale tam je třeba jeden. Jo, jenom, že já jsem teďka rozdejchanej, takže se moc nechytám. Tak a zdrhám. Ano, má zdrhám. Tam je ten mě zbystřel nahoře. Ou, dva dokonce. Dva tam jsou. Tamhle ten mě zbystřil taky, ten už se sem taky snaží dostat.
Tyve, to jsem neudělal moc chytře tohle. A myslíš, že mě uviděj? Když tady takhle nenápadně půjdu podél tý zdi. Nemuseli by. No já se v klidu takhle v tichosti vypařím, tak. Změním pozici. Potřeba někoho zastřelit zase. Ale tady je jeden, schovaný za rohem. A oni tady jsou dva, ty vám mám za to. A oni odcházejí. Třeba trefit tam ty nahoře. Zastav se. On se nezastavil, zastavil. Tak. A máš jí. A pryč. A mizím. Tak. Zase se přemístím. Tady teďka bych potřeboval zastřelit toho druhýho. Nebo tam je někoho. To je asi úplně jedno, koho sejmu. Si potřebuji někoho sejmout. Já, on mě vůbec... On ani neví. Ty mám je schovaný za tou trávou. Já nechci střílet úplně zbytečně jako. Tak. A teď bych potřeboval zase zmizet. Tak, teďka zmizíme pěkně. Já bych možná mohl tady z druhé strany úplně. To vyběhnu nahoru. Já úplně nechápu ty místa, ale tady to musím asi nějak obejít celý. Super, tohle jsem přesně potřeboval. A teď se těšte. Ty vám to střílí do toho plotu, ne? Snad není možný ani. To se mi zdá, jo. Co se zde mohl nadzvednout, když jdeš střílet? Ty vole, já spadnu dolů. No já mám dost. Ty vás začínám zase odsaď, jo. Ty vás to snad radši tam doběhnu, ne? Začnu rovnou ze zhora. A tady jeden, ten by mě mohl odhalit. Ne, vůbec, nic si neviděl. Zapomeň.
Je to uložit? Ty vás jsem byl, že jsem si to neuložil. A máš jí. No, a nikdo nic nepoznal. Tak, pokračujem. To je docela... Támhle toho se střelit. A hlavně on začne panikařit ten druhej, že? Takže toho trefím taky. Tamhle ten mě zbystřil, jo. Stejně se neschováš. Úplně pro tebe. Zas dostal, ne. Jo, teď vidím, kde všude jsou. Ty vás jsem tady zase udělal kravál, úplně zbytečně. Já bych možná zmizel nejradši odsaď. Nejradši zmizel. No to ne, ne. No to ne, ne. Ne? Ty já hlavně nemám vůbec žádný náboje. Skokem skok. Tak, přesunuli jsme se a teď kde máme ty cíle? Já bych řekl, že tady tudy. Tudy, tady, tudy, tam tudy. Někudy, někde. To tady bude za rohem všechno. Tyva, už na mě běžej. Jsou tady dva. Tři. Tyva, to nedám. To nedám. Jedině, že bych mu hodil ten granát třeba. Ne, došly mi náboje. Došly mi náboje. Ty se snajperkou takhle na blízko, jako mám střílet, jo. No, zkusíme. A pojď. Tak kde seš? A on zdrhá pryč? Ty, já nemám granáty, já nemám nic. Bordel tady dělám.
Já zahodil sniperku? Ne, už jsem se lak. Ty vole. Dobrý, jsem tu, hej. No nic, koukám, že na mě tady koukáte tři. A nikdo nic nepíšete, já jsem docela tuhej. Zítra si zkusím pohrát s tím nastavením. A snad zítra budu v lepší náladě než dnes. Jo. A hlavně jsem z vás nervózní taky, proto mi to vůbec nejde. No ty jsi tady furt, jo? Ty máš blbou náladu, co bych chtěl říkat já? Co, nebuď smutnej z toho, že nám to tam zakázala, ne? Hraju si svoje, mám tě na pozadí, ne doslova. Tak ty jsi hustej. Ale to, ráno v 5. No, připravoval jsem se na to od včera a ono se to ode dneška zesere. No, čekaj, na co jsi se připravoval? Na to, že půjdeš jako co? Počkej, teď jsem ztratil nějak úplně jako nit asi. Malinko. Jo, streamová KCDčko ve skupině opět, jo takhle. Ty jo, vidíš to? Jo, už vím, na to video jsem taky koukal. Jo, takže vlastně ve finále za to můžeš ty a můžu za to já. Teď jsem na to přišel, jak to je. Takže oba dva za to můžeme. Já tam dával příspěvky a ty jsi tam dával streamy. Tak to bude ono. A co ty strakatej cecku, ty tady jsi taky? Nebo si už mazal chrápat? Aj, tak to není jakoby nějaký spamování. To si nemyslím úplně. Tak já tam dával, já nevím, tyjo. Jednou za dva, jako o víkendu jsem tam dal asi dvě videa. A... Tyhle, přes týden jsem nedával snad nic, asi jedno nebo dvě taky, prostě třeba to není spam, jako. Teď se na mě nikdo nezlobí, ale... To jako... To spam fakt ani nikdo brát nemůže. Neřeknu, kdyby si streamoval třikrát denně. A ještě k tomu po obědě. Já se zkusím ještě podívat, když tady kecáme do toho programu, co mi píše, jestli mi píše nějaký chyby nebo něco. Jo, tak ten mi tady nic nepíše. Jo, ten se tváří, že všechno je naprosto v pohodě. Tak tohle to bude asi pro změnu zase tabletem. Tyva, já si můžu držku roztrhnout. Ty krásu. Já si zkusím otevřít ten Twitch tak na velký. Ne, hele, tlačí se tam.
Cože, počkej, ne, hele, tlačí se tam, až se používá lupa. A regulují se příspěvky o vlastním obsahu, takže co tam zbyde? Debilní dotazy. Jo, to máš pravdu, no. To máš pravdu. Ty, když už to tady mám otevřený. No to víš, že mě má strakatej cecek puštěnýho určitě na pozadí nebo něco. Ale já jsem se chtěl podívat. Já jsem se chtěl podívat na sebe. Jdeme na tu druhou epizodu. Jdeme na druhou epizodu, na druhé kolo. Takže znova, ultraviolence obtížnost, kdo dokončí mapu první? Já se podívám teda na sebe. Pozadí, popředí, co už, no hele, já jsem si, že to je úplně jedno. Jo, hele, teď to tady mám puštěný u sebe. Jo, tak jako sem tam se to trošičku trhne, ale... Ale vypadá to už docela dobře. Ty, já bych se mohl podívat na ten záznam toho, jak to vypadalo. Jak to vypadalo třeba poprvý. Ale jak to tady je, zobrazit vše? Si máme zobrazit vše. Jo, a je to jako od nejstaršího po nejnovějšího. Z odspodu. Tak ukáž, jak moc se to sekalo. Jo, tak tady není vůbec nic. O, tady. Ale na těch záznamech to mám pocit, nevypadá kolikrát tak hrozně, nedá se to podle toho úplně soudit. Aha. Jo, hele, ne, mně se to vysloveně fakt trhá, jako to úplně o ničem. Tady, ten předposlední. Já to hlavně musím promazat zase. Hele, tady to je úplně zaseklý. To je úplně kouslý, musím všechno smazat, to nemůžu nechat, tyhle, to vypadá hrozně. Videoprodukce. To zmizne časem samo, to víš, že jo, hele, zrovna se někdo přijde podívat a bude čumět a řekne, ty vole, co to je, co to je. Co to je za blbce, ty vole, mu to vůbec nefunguje. A tak, ale už to mažu, takže jestli si to chceš stáhnout, tak můžeš právě teď, ale to je asi tak celý. Asi za chvíli to fakt všechno zmizí. Krom toho posledního, že jo, samozřejmě. Tak, hotovo. Ty vás streamuju 57 minut, plus teda to nastavení, který jsme zkoušeli. Tak to je docela hustý, no. Tak to jsem úplně nečekal, že bude až takový zásek. Moment. Jo. Ale nic. Přeju zbylým třem divákům, který tady jsou, hezkou dobrou noc a zítra buď to v tom budu pokračovat, tam kde jsem skončil, anebo vyhrabu nějakou hru, která zrovna bude podle nálady, asi bych to tak viděl. Ale nic, sladkou dobrou noc, užijte si večer ještě nebo zbytek večera, pokud jdete někdo chlastat, nebo tak. A ty bude příště zase zdárno. Tak čus. Jo, prubni to. A já zkontroluji hnedka tu skupinu prubnu a když tak to tam trošku spacifikujem. Malinko. A nebo budeme mít aspoň minimálně blbý komentáře. Ale tak dobrou, jo? Měj se, čau a děkuju, že jste přišli.